Já jsem ještě neřekl, že to vypiju. To očes, vole. Nečtu. Co podáš si? Já musím vyblít ty bublinky. Dám si to. A já bych si, že taková káče. Tak tam taková šlapu. Není to velká čest. velká čest. Protože pivo je jenom alkohol. Tak to je velký moudro, vole. No však jo. Jo, ale chtěl bych tě vidět, vole. Někdo řekl, Po 7 pivech, vole. ale to dobrý, jo. Tohle na 7 tak vypadá až moc dobře, ale No, vole, chtěl bych vás vidět oba dva. furt nedělá salta z postele, tak je to dobrý. Močes, no. Ti budu říkat čestmíre, jo. Lítající čestmír, ne? Teď budeš tam poběžit. Nějak mrkáš, člověče. Prkínka nahoře, všechno ready? Jo, jsi připravenej? Pojďme do toho. Nestůj mu v dráze. Je toho celkem dost, člověče. Počkej to tam. Jde o čest, Pepo, to musíš. Jde o čest. Ale jenom o pivo. Jenom o pivo jde. Jenom o pivo. Kurva, nekup. Nekupej do mě, vole. To bolelo všechno. Debile. Správný kameraman, vydrž, jo, vole. Co dám, jo? Nebo, Co dám? dát si, jo? Vole, já to všichni kurva. Je to úplně plný. Živo tam? Na to podívej. To je plný čestí a slávy. Vidíš to? Je? Dnešní večer. Jo, To je očes. to je příprava. Nedrž to takhle, protože to bude, víš co, video takhle. Už zase točím, vole. Bacha. To jde pomalu, no. Že jsem zle jak šakal, ty. Vydrž, jde o čest. Pojď, ale pojď. Pojď do toho. Ty vole, to dáš. Ty vole, už jen kousek. Pepo, vydrž. Nedávej to, ty vole. Pepo, vydrž. Vydrž. Otoč to. Otoč to. Ty vole, ty kýšky tu To nebyl mi to nejlepší. Ale to zase má v Plzeň. Tak teď zkrátá, jak se bouje oči. Ty to ráno pustí. Jsem bleje, jo. Já nebliju. Teprve budeš.